Jak víte z názvu, problematika transportních skateboardů teď. Jsou to transportní skateboardy s krčmi samozřejmě. Vozí se na nich převážně sudy s pivem. A když se to vozí přes léto na venkovní bar, tak se jede přes kuchyň. A protože je to starý barák, tak tam nejsou úplně podlahy ve stejné rovině všude. Takže když se jede z kuchyně ven do taverny, tak je takový stoupák, odhadem tak 25 stupňů, takový metr dlouhý. Takže problém je, že se každý přes tu kuchyň jako rozjede do toho kopce. No a jak ty kolečka vlastně jakoby narazí na to 25 stupňový stoupání, tak to nejspíš způsobilo to, že se natolik vyžužlali, že z toho vypadaly všechny kuličky. Jinak kdyby se s tím jezdilo jenom po té rovině, tak by to asi fungovalo dál, no koukneme na to. Tak představuji vám transportní skateboard. Jo. Plná klasika, vidíte, že už jedno kolečko jiný. Máme dva. Jeden měl bílý kolečka, jsou tady. Jeden měl černý kolečka, jsou koupený za pár stovek, ani nevím kde, jestli z Baumaxu. On je každý koupený jinde teoreticky, protože každý trošku jiný, ale myslím, v podstatě jsou to furt jenom prkna na kolečkách. No, prkna, no. On je to MDFka, takže žádný prkno. Nicméně navožený sudů je to ideální. Tenhle ten měl ty černý kolečka, které byly o dost horší, ale očividně přežili tři na rozdíl od bílejch. Problém je, že všechny dopadly takhle. Jo, tady už se z toho zase sypou kuličky, asi takhle. Jo, ono vlastně jak je to přišroubovaný takhle, tak tady jsou kuličky a pak takhle vevnitř jsou kuličky a ono se to tak vyžužlalo, že ty kuličky prostě vypadaly a pak tam holky v kuchyni bruslily po kuličkách, takže jo, tohle vypadly stejně, kuličky nula. Kuličky, které se dočkal nebo které se našly, tak mám tady v kouzelném sáčku. Tam hodím i tyhle tři, co se z toho vysypaly. Oni jsou dvojí velikosti. Oni z jedné strany na těch kolečkách jsou větší, z druhé strany menší, ale to není asi úplně důležitý. A z toho tady vysypu zbytek těch kuliček. Proč kuličky by se mohly někdy ještě hodit. Oni jak jsou ve vazelíně, tak z toho úplně nejdou ven, takže se tím nebudeme zabývat. Tak, nážem tam kuličky a co tedy? Tyhle ty černý kolečka sice přežily tři, ale asi jenom proto, že tady ten průměr je menší, takže se vyžužlali díl. A tady jsou bez ložiska úplně. Tady se prostě plastový kolečko točí na tom ocelovém nejtu, nebo na té řídeli ocelový. Oba ty kolečka jak černý, tak bílý jsou jenom celoplastový. No a tady ty druhý, ty bílý kolečka, kterých teda bohužel přežilo míň, tak mají dokonce něco, jako čemu by se dalo říct ložisko. Dokonce válečkový, to vypadá takhle. Jo, takhle vlastně v plastovém pouzdru jsou takhle válečky ocelový, který se točí zevnitř na této ocelové trubice a zvenku se točí vlastně vevnitř v tom plastovém kolečku. Takže zcela určitě lepší kolečko, nicméně nepřežili. No a protože to byly levný transportní skateboardy, tak co s tím, buď koupit nový, který by dopadly za rok zase stejně, protože ty jsou tam asi, nevím, druhou sezónu jsou tam, myslím, tyhle ty skateboardy. No a tuhle sezónu se oba rozsypaly, takže já jsem objednal kolečka. Jsou menší, tohleto jsou myslím, já už si to nepamatuju, tohleto jsou myslím 5 cm. Koukneme na to, jo, 5 cm, tohleto bylo nějakých 8, jestli si to dobře pamatuju. No, je to 7,5, dobře, nějakých 7,5 cm, tohleto jsou 5 cm, který stačí tam.
Říkal jsem si, bude to mít kratší páku, díl to vydrží, navíc ty kolečka, vypadá to tak jako pevněji, tady ty misky jsou víc uzavřený, takže to snad vydrží díl. Navíc jsem objednal i s ložiskama, má to z každé strany jedno klasický kuličkový ložisko uzavřený, zapouzdřený. A mají takhle, jsou pogumovaný, mají tady vrstvu gumy, aby to nedělo takový rámu, když to jede po té dlažbě. No, protože už byla krize, nebylo na čem vozit sudy, holky, aby to netahali, tak jsem, jak vidíte, složil ze dvou skateboardů jeden. Ten první už jsem, tam už jsem kolečka vyměnil, tyhle ty. Teď nás čeká druhý. Já vám sem ještě teď prostřihnu ten druhý skateboard, abyste viděli, jak vypadal. Jo, takhle ten, tohle ten nějaký drel, tam to byla jiná výroba skateboardu. Takže ho určitě teď vidíte, abyste se mohli pokuchat. A nám teď nezbývá, než tady vyměnit kolečka. Já jsem tady ty gumové špuntiky, nebo ty gumové samolepky jsem takhle propíchal, protože jsem ty, jak jsem ho spravoval, jak jsem potřeboval samozřejmě ty kolečka utrhnout, oni byly některý trošičku povolený už. Takže výhoda těchto koleček nepochybně spočívá v tom, že už je v nich vlastně ten šroub. No, že se takhle je to tam napevno, protože tím šroubem vlastně je to prolisovaný a drží to pohromadě, takže je to na imbus, což není vůbec špatný systém. Jo, tady je taková ta obrovská podložka, to je z nějaký řemenice, to jsem tam dával, aby se to kolečko nerozsypalo, protože mělo obrovskou vůli. Tak těch pár dní, než přišly nový kolečka, to vydrželo. Takže to stačilo, naštěstí. Tak, tohle kolečka ještě asi schováme, kdy to nejhůř bylo. A můžeme namontovat, tady jsem si už našel ve svých temných zásobách. Jsem našel šrouby desítkový, který tam pasujou délkově. Takhle je vidět, že tam jsou klasický ty truhlářský matky natloukací. Takže jedno, druhý, třetí, čtvrtý kolečko. Já bych vám i řekl, kolik ty kolečka stály, ale asi to nepamatuju. Ale myslím si, že jestli... No, myslel jsem, že ty kolečka budou dražší teda. Nebyly i s těma ložiskama takhle. Myslím, že to stálo. Já jsem jich objednával teda 8 na dvě desky. A těch 8 koleček stálo, myslím, s poštovným 700. No, možná něco trošku přes 700 lehce. Což si tak jako myslím, že byly zhruba, že by tak zhruba mohla být pořizovací cena těch dvou skateboardů. Já si myslím, že stály tak jako 3, 4 stovky, jeden, že to víc asi nestálo. Já to nevím, protože jsem je nekupoval, ale vím, že nebyly drahý. Takže jsou to nějaký šunky laciný. No tak, ještě tě chci utáhnout. Je přístup, tak. Že to jsou nějaká polská výroba, je to určitě. A kolečka, kdo ví, jestli nejsou z Číny, jako to tak dneska je. Až dneska se i věci tvářejí, že jsou z Polska, ale ve skutečnosti jsou v Polsku tak akorát zabalený, přebalený a pocházejí z Číny, co jsem si tak všimnul dost často. Tak. Takže zkusíme to utáhnout, co to půjde. Jaj, tak. Jsou to bohužel, ale to samozřejmě na 16. Jak už to dneska bývá, na 16 klíč. A já tady nemám prostě 16 voko klíč. Což mě pěkně štve, musím si ho koupit. 16 klíčů tu mám dost, ale voko ani jedno, myslím. Což je teda ale velmi, velmi smutné. A já, když jdu koupit nějaký věci, tak si na to nikdy nespomenu, abych si koupil 16. Tak, poslední šroub, zkusíme dorvat. Jo. Tak,
skateboardy na světě. Tak, krabičku temných koleček, který tady nám zbyly. 4 vlastně jsou na vyhození, ty jsou Total, a 4 by ještě nějakou chvíli asi fungovaly. No, to je z dnešní problematiky. Koleček celý. Kolik je to nižší? Tak zhruba o tloušťku té desky, což není úplně moc, možná malinko víc, nepatrně. Takže je to... To je 18 klasicky a tohle to je... No, tak o 2 cm je to nižší. Maximálně třeba o 2 cm a 2 mm. Takže to není tolik, takže to je super. A ty pogumovaný kolečka nebudu dělat aspoň takový rámus. No tak jo. Tak to je... Z této problematiky transportních skateboardů, nebo chcete-li transportních kolečko desek, všechno. My tam samozřejmě máme třeba jako rudlík, ale ono je to tam poměrně úzký, ty chodby, takže s tím rudlíkem je to trošku těžší. Tohle to je o dost jednodušší záležitost, s tím letím tam projet. Všude, kam potřebujete, protože tam jsou už dneska 4 bary vlastně, takže s tímhle tím se dostaneme všude. A problém je zase, že u rudlík nemusíte ten sud celý zvedat, když to tady ho musíte zvednout. No, ale to se nedá nic dělat. Chtělo by to něco lepšího na transport, ale ještě jsme nepřišli na to, co by vlastně bylo naprosto ideální. Tak jo. Takže zase někdy příště. Tak, pa děcka, pa.